Rok se sešel s rokem a Hana v prvním srpnovém týdnu opět přivítala výkvět světového mládežnického tenisu. Konkrétně se do Prostějova sjelo 32 reprezentačních výběrů z 25 různých zemí světa. V tenisovém areálu TK Agrofert se totiž opět konalo World Junior Tennis Final, neboli mistrovství světa družstev chlapců a dívek do 14 let. Sama Mezinárodní tenisová federace neboli ITF řadí tento turnaj mezi její nejprestižnější. Poprvé hostil Prostějov tuto akci v roce 1999. Už tehdy se organizace ujala marketingová agentura TK+. Tento rok byl ale pouze počátkem dlouhodobého partnerství mezi ITF a TK+. Vždyť v Prostějově se tento podnik konal letos už po 17. v řadě. I letošní ročník byl započat nástupem všech zúčastněných. Přivítat je na slavnostním zahájení přišlo mnoho významných osobností. Nechyběli představitelé Olomouckého kraje, města Prostějov, zástupci Mezinárodní tenisové federace, prezident Českého tenisového svazu a samozřejmě i ředitelka turnaje Petra Černošková. I hned po slavnostním ceremoniálu se naplno rozjeli boje ve čtyřčlenných základních skupinách. Hrálo se obvyklým systémem, každé utkání bylo tvořeno dvěma dvouhrami a závěrečnou čtyřhrou. Největším kandidátem na titul v kategorii dívek byl tým Ruska vedený Anastazií Potapovou, která už v loňském roce dosáhla s ruským týmem na zlato a patřila mezi nejlepší hráčky turnaje. Obhájkyně prvenství se letos v semifinále utkaly s Italkami. Nejprve na kurt nastoupila Vlada Koval a Federica Rossi. V každém setu se zdálo, že více ze hry má Italka, když v obou setech vedla 4-2, jenže pak se jakoby její motor vždy zadrhnul. Houževnatá Ruska dokázala skóre pokaždé otočit a zvítězila dvakrát 6-4. Stav 4-2 byl klíčový i v následujícím zápase. Potapová začala velmi vlažně a s Elizabetou Kočareto prohrávala právě tímto rozdílem. Vývoj první sady však čtyřmi gemy za sebou zvrátila. Ve druhém setu to vypadalo na jasnou záležitost pro Rusku, jenže za stavu 4-2 trochu ubrala nohu z plynu a zarputilá Italka srovnala. Ve třetí sadě ale Potapova naplno ukázala svoji sílu a zvítězila 6-0. Rusko tak udělalo další krok za obhajobou titulu. Po velmi dlouhé době, konkrétně po 13 letech, mohly polské tenistky znovu okusit atmosféru medailových zápasů. Cestě do finále jim stály Američanky. Duel ale nabral velmi rychlý spád. Nejdříve Amanda Anisimova drtivými údery, zejména pak forehandem, rozebrala hru Stefanie Rogozinské a už po 46 minutách hry poslala Spojené státy americké do vedení 1-0. O poznání hezčí tenis nabídl až další zápas mezi Polkou Igou Świątek a Američankou Kate McNally. Skvěle do něj vstoupila Američanka, když vedla 1-0 na sety a 4-1. Blížící se porážka ale jakoby uvolnila Polce ruce a začala trefovat nádherné míče. Prohře ale nezabránila. A tak McNally stvrdila postup Američanek do finále vítězstvím 6-2, 6-3. Kanada a Jižní Korea. Takové bylo složení jedné ze semifinálových dvojic soutěže chlapců. I proti Kanadě, Korejci, jakožto nasazené jedničky celého turnaje, od začátku bez větších problémů naplňovali roli favoritů.
Minyong Park i přes nevelkou výšku disponuje skvělým prvním i druhým servisem. A stylově, přímým bodem z podání, zakončil i svůj zápas proti Alexi Antoanemu Markízovi. Kanaděné i v následující dvouhře tahali za kratší konec, i když obzvláště ve druhém setu Luka Vukovič svému protivníkovi zle zatápěl. Na druhé straně kurtu ale stál Sen Jong Han, který přijel do Prostějova povzbuzen sérií 23 zápasů bez porážky na turnajích Evropské tour a ani zde to nevypadalo, že by se chystal tuto šňůru brzy utnout. Han výhrou spečetil postup této asijské země do finále, už třetího za posledních 5 let. Také Španělé byli velmi blízko účasti ve finále, stejně jako tenisté ze Spojených států amerických. Postoupit do něj ale mohl jen jeden z nich. Brandon Nakashima několikrát předvedl svou šikovnost. Nicméně byl to Carlos Jimeno Valero, kdo po většinu hry udával tempo výměn v úvodní dvouhře a vítězstvím 2x6-2 zařídil Španělsku vedení 1-0. Na kurtě ho tak mohla vystřídat španělská jednička Nicolas Alvarez Varona, jenž měla za úkol celý postup dokonat. To se podařilo. Varona sice proti Adamovi Neffovi ztratil úvodní set tiebreaku, bojovným výkonem však vývoj zápasu ještě zvrátil. Španělsko tak i nadále zůstávalo ve hře o světový titul. Blízko k velkému překvapení byli čeští tenisté hned v úvodu základní skupiny. Favorizované Jižní Koreji podlehli těsně až v závěrečné čtyřhře. Poté prohráli s Argentinou a na závěr zdolali výběr Egypta. Jak si vedli v následném play-off o 9. místo? Včera s Čínou rozhodující debl 7-6 ve třetí. Myslím si, že kluci zvládli velmi dobře. Čína tady hrála skvělý o debla, takže hodně dobrý, skoro 3 hodiny hráli, fakt těžký. A dneska podobný vývoj, taky 1-1 po singlech, zase rozhodující debla s Chorvatskem a nakonec taky 7-6 ve třetím, zase hodně těžký debl. Chorvati nasadili vlastně svého nejlepšího debla, takže dobře zvládnutý, dobře dohraný. Tým ve složení Andrew Paulson, Jonáš Forejtek a Jiří Lehečka tedy dosáhl na svůj cíl umístit se v první desítce. Sám Jiří Kulich přiznal, že tým byl velmi vyrovnaný a navíc se mohl spolehnout na mistry Evropy v deblu Lehečku s Paulsonem. V čem je síla této dvojice? Řekl bych, že oba dva hrajou velmi solidně na síti a dobře servírujou. No, že dobře servírujou, to je hodně znát, hrajou víc jako jednoduchých gemů a nebojí se jít na síť a i přeběhnout, takže to byla ta síla toho deblu. Skvěle rozjetou měli svou skupinu české juniorky. Po výhrách nad Indií a Egyptem svedli souboj o postup do semifinále s Itálií. Tu ještě před pár týdny na mistrovství Evropy porazili 2-1, jenže v Prostějově to bohužel dopadlo přesně opačně. I tak ale zůstávalo ve hře dosažení skvělého 5. místa. Jenže v play-off české hráčky nejdříve podlehly silným Rumunkám a o den později i Novému Zélandu. No a dneska si myslím, že velkou roli hrálo to, že už holky byly jednak unavený a jednak malinko chyběla větší motivace, což byste se měli zeptat holek, proč tomu tak nebylo, ale mám pocit, že Iva Šebestová předvedla velice dobrý výkon, byla 2 míče od vítězství, zápas po 2 hodinách ztratila 5-7 ve třetím setu a zápas byl velice dobrý. Předtím Anna Sisková vyhrála poměrně hladce 6-4-6-0, ale v deblu mi chyběla určitě větší motivace a trošku víc spolupracovat, jako malinko větší odhodlání vyhrát. Určitě Novozelanďanky chtěli víc vyhrát. Družstvo tvořené Ivanou Šebestovou, Anou Siskovou a Vanesou Nikolovovou letos dosáhlo na titul vícemistryň Evropy. Prostějově se ale muselo spokojit s 8. místem.
Jak ho hodnotí kapitán celku Lubomír Šty? Jak už jsem říkal, ve vrcholu sportu vás mnohdy dělí jenom málo od toho, jestli jste úspěšní nebo neúspěšní. My jsme tady každopádně úspěšní nebyli, to je jasný. Ale na druhou stranu bych z toho nedělal žádnou tragédii, protože důležitý, jak budou holky hrát dál na turnajích do 18 let a potom musí se jim vydařit dál v ženském tenise. Takže bych jim chtěl popřát, aby se jim vyhýbalo zranění, aby se brzy chytli na turnajích ITF do 18 let. Obrovský rozdíl v kvalitě hry byl k vidění v první dvouhře utkání o bronz mezi Polskem a Itálií. Federica Rossi dostávala Rogozinskou pod neustálý tlak a zvítězila hladce 6-1, 6-0. Poslední zbytky sil se v sobě snažili najít také Elisabeta Kočereto a Iga Świątek. Obzvláště koncovka druhé sady musela být velmi náročná. Italka v extrémně dlouhém tiebreaku usilovala o setrvání v zápase, nakonec v něm ale podlehla soupeřce divokým výsledkem 17-15. Polsko díky Świątkové srovnalo na 1-1. O držitelkách bronzových medailí tak musela rozhodnout čtyřhra. Polsko do ní postavilo Maju Chvalinskou, která se zranila během základních skupin. Bohužel pro Polsko trenér Pavel Motylewski s ní mohl počítat už jen do případných závěrečných čtyřher. S Igou Świątek tvořili velmi silný pár. Podepsalo se to i na výsledku tohoto zápasu, kdy celkem hladce 6-3, 6-2 zdolali Italky a mohli se tak radovat z bronzových medailí. Nikovi Lagajevovi byla svěřena důvěra v úvodním singlu duelu severoamerických států, Kanady a Spojených států amerických. Mnohem jistějším hráčem na kurtu byl ale drobný Američan Brandon Nakashima a tak se americký výběr dostal do vedení 1-0. Krásný celodvorcový tenis se hrál v následujícím střetnutí jedniček obou týmů. Americkému Adamu Neffovi tento zápas náramně sedl a pokořil svého soupeře Luku Vukoviče 6-4, 6-1, čímž výrazně dopomohl Spojeným státům k obsazení třetího místa na letošním World Junior Tennis Final. Souboj dvou jednoznačně nejlepších celků turnaje sliboval napínavé finále. Zásluhou Vlady Koval do něj lépe vkročili Rusky. Koval vyhrála hladce první set, ve druhém se ale výrazně zvedla Američanka Kate McNally. K vidění bylo mnoho dlouhých gemů s velmi dlouhými výměnami. Ale nakonec i v koncovce tohoto setu to byla opět Ruska, kdo byla více odvážnější a i proto mohla slavit vítězství. Možná vrchol turnaje nadešel v dalším zápase, souboji jedniček obou týmů. Rusko nemohlo postavit nikoho jiného než Anastazii Potapovou, která tu sice nehrála v nejlepší formě, ale i nadále zůstávala favoritkou každého zápasu, do kterého nastoupila. Naopak americká strana trochu překvapila, když nasadila do hry Tyru Black. Ta tu za celý týden odehrála pouze jedinou dvouhru, a to hned v úvodním dnu turnaje. Ale brzy bylo jasné, proč se tak kapitánka Spojených států rozhodla. Tyra Black hraje na svůj věk nezvykle chytře.
mění rytmus hry, často se uchyluje k zkrácením a čopovaným forehandům a vůbec její hra je pro soupeřky dost nečitelná a nezvyklá. Že bude mít Potapova s touto defenzivní hrou problémy, bylo patrné už z kraje zápasu. Nakonec Američanka ukořistila první sadu celkem bleskově výsledkem 6-3. Snažila jsem se hrát tvrdě, ale s touto hráčkou je to velmi těžké. Spíše je potřeba s ní hrát chopy, lobby a podobné údery. Rýsovalo se velké překvapení. Tyra Black vedla ve druhém setu už 4-2, ale v tu chvíli se v Potapové něco zlomilo a 4 gemy v řadě srovnala na 1-1. Už se mohlo zdát, že Ruska našla na specifickou hru soupeřky recept, ale opak byl pravdou. Američanka i ve třetí sadě vedla opět 4-2, jenže skvělý výkon vítězstvím korunovat nedokázala. Od stavu 4-4 na ní byla vidět určitá nervozita. Naopak Ruska v těchto klíčových chvílích ze sebe vydávala to nejlepší. A tak po velké bitvě, která se dohrávala ve 43-stupňovém vedru, vykonala poslední potřebný krok ruské reprezentace za obhájením titulu. Potapová je také první hráčkou v historii World Junior Tennis Final, která je dvojnásobnou šampionkou tohoto prestižního utkání a která zasáhla do obou finále. Myslím, že letos to bylo těžší, protože jsem musela všechno hrát na 3 sety. Snad kromě prvního zápasu, ten jsem vyhrála 2x6-3, ale pak už bylo všechno na 3 sety. Myslím, že letos to bylo pro mne mnohem těžší. Jako nůž máslem zatím procházeli Jihokorejci turnajem a kdekdo byl zvědav, jak si proti nim povede ve finále velmi vyrovnaný španělský tým. A Španělé nezačali vůbec zle. Min Young Park sice ze začátku velmi zlobil svým forehandem, kterým se snažil pokrývat co největší část kurtu, ale Carlos Jimeno Valero ho postupně přestával k této zbrani pouštět a pohlídal si vítězství 6-4-6-3. Pod mírným tlakem se ocitl Sen Yong Han, jelikož musel vyhrát, aby zachoval šance svého týmu na titul, ale i s touto rolí se vypořádal na výbornou. Levoruký Korejec se skvěle pohybuje a je skoro nemožné ho přimět k nějaké chybě. Naopak svou velkou jistotou nutí chybě spíše své soupeře. Nicolas Alvarez Varona se v Prostějově potkal s dobrou formou, ale tento zápas se mu příliš nepovedl. Podlehl Korejci za hodinu a čtvrt ve dvou setech. Hán tak nadále pokračoval v neuvěřitelné šňůře vítězství, která po prostějovském turnaji čítala 28 vyhraných dvouher za sebou na mezinárodní scéně v této věkové kategorii. Tím ale jeho mise v Prostějově nekončila. Naopak spolu s Parkem se utkali proti Varonovi s Markosem o poslední rozhodující bod. A aktéři závěrečné čtyřhry předváděli místy náramný tenis. Sami posuďte. Celkově byli ale Jihokorejci lepší. Lépe servírovali a klíčovému prvku čtyřher, hře na síti, také dominovali. Po celotýdenním snažení tedy mohla naplno propuknout radost jihokorejského týmu z dosažení kýženého cíle, kterým nebylo nic menšího než triumfovat na letošním World Junior Tennis Final.
25. World Junior Tennis Final nezadržitelně mířilo ke svému konci. Poslední tečku za turnajem, jako vždy, obstaral závěrečný slavnostní ceremoniál. Úlohu velkých favoritek bez větších potíží splnil ruský tým a příští rok bude útočit na zkompletování hattricku. Uvidíme, zda se jim to podaří. Jestli se někdo klade otázku, která ze zemí je v posledních letech na World Junior Tennis Final nejúspěšnější, může být překvapen odpovědí. Její Jižní Korea, alespoň mezi chlapci. Korejci tu letos k triumfu z roku 2011 přidali další a když k tomu přičteme i finálovou účast z roku 2012, není za posledních 5 let žádné jiné země s takovou bilancí. Bude nesmírně zajímavé sledovat, jak si tato generace korejských tenistů povede v budoucnu i mezi dospělými. I když se World Junior Tennis Final v Prostějově konalo už po 17., v něčem se tento ročník nad ostatními výjímal. A to v extrémních vedrech, ve kterých se odehrával. Ale i s těmito podmínkami si organizátoři z TK Plus v čele s Petrou Černoškovou poradili a zajistili mladým tenistům opět maximální komfort. I další ročník bude hostit Prostějov a budeme velmi zvědaví, jaké příběhy nabídne. Zdali Rusky dosáhnou na zlatý hattrick, bude pokračovat vzestup asijského tenisu, nebo naopak zazáří nějaká jiná země, či se na prostějovských kurtech objeví nějaký další mimořádný talent. Za rok tedy nashledanou.